minulém videu jsem představil Stevena Jakeovi, kde Jake nám řekl, ať na konci týdne přiletíme do Puerto Rica. Pak jsem vzal Stevena na motokáry, na golf a na konci jsem ho vzal do největšího obchoďáku, kde jsem mu dal extrémní challenge o nový AirPody. No a v dnešním videu to však vy uvidíte sami. Tak jo, borci, máme tady další den a vy už podle názvu videa víte, co se tady dneska bude dít. Ale Steven to pořád neví, já jsem mu jenom řekl, že jdeme na loď. Takže jsem mu dal ten stejný fit, jako když jsme šli na loď minule. To bude náhodou. Budou tam nějaký holky zase? Jo, ne. Co? Já pojďme. Pojďme. Borci, jsme tady ve stejném spotu, ale máme tady další den. Dneska jdeme na aligátory. Je to něco, co jsem chtěl udělat už strašně dlouho, už od té doby, co jsem tady poprvé se nastěhoval do Miami, ale neměl jsem nikdy k tomu tu příležitost nebo tu správnou partu lidí, se kterou bych mohl jít do Everglades. A takový ty loďky, co tam mají, vole, ten fén vzadu, chápeš? Takže ráno, já jsem řekl, že konečně tady v Miami hezky, dneska mělo pršet, jo? Takže já jsem tady Stevena ohákl do jeho fitu, co měl minule tady na té lodi, a úplně jinak těšený, že bude na loď, že tam bude tequila, holky, totok, tamtok, házet peněz, majak. Wolf of Wall Street. Ale místo toho půjdeme na loďku, která je udělaná z plechu, a místo holek tam budou krokodýly a aligátoři. Let's go, boys. Oni tady za chvilinku budou, ale čumte, jak já jsem oháklej a jemu to prostě nedošlo, že asi na loď nepůjdem, kámo. No, yeah. No, yeah. Let's get it. What up, boys? Jste ready? Let's go. Jsem na loď? Ready. Jdem na loď. Že jdeme na jachtu. No, tam jak minule jsme byli. Víš, jak prostě. Jo. No. Holky, kluci, zvířata. Jaký zvířata? Tak je to oceán, tak tam jsou přece delfíny a tak. S sebou jako třeba pejsky, jo. Pejsky, no. Všechno tam bude, no. Jedno dolarovky, prostě jak ten vlk. Že jo, to jsem si ušel tenhle ten zážitek, ten byl fakt mega top. Výhled, jo. Aha. Expert. Ale v ten moment Steven ještě neměl sebe menší tušení o tom, co ho čeká. Ne, my jsme museli jenom do jiného toho, jak se tomu říká, přístavu, víš jak. Já už jsem se těšil na to občerstvení, co bude na té lodi, kámo, jako minule. Už tam budem. 2-3 minutky, 4-5. 5 minut. To nejedeme nějakou jinou stranou? Říkám, to je prostě jiný přístav tam. Jo. Tohle nevypadá, vole, jako nějaký přístav. Jo, kámo. Počkej. To je nějaký rašeliniště. Kam si to vytáhl, jsme vytáhl na venkov, ne? Rašeliniště, tohle je jachta, vole. Ty jsi těšil na nějaký káblík, jo. Co to znamená? Kámo, já si myslím, že to bude takový trošku joke. Ale teď se za tebe trošku stydím, ty vole, co si bude. Hele, no co, vole, jdem prostě si podívat na aligátory. Kámo, ty jsi oblík normálně na vojáka. A já jdu tady ve svých oblíbených botách. Říkám do bažiny. Tohle jsou tvoje oblíbené boty? Jo. Jsem byl viděl, až někde ty vole spadnou tady do nějaký bažiny, kámo. Co to je? Ale kámo, tady jsou všude nějaký mrchy tady lítají. Já jsem aspoň pronajal celý, takže celá ta exkurze tam budeme jenom my, takže aspoň nebudeme to a otravovat nikoho jiného. Vypadá jako ty jachty, který jsem chtěl vidět. To bude za naše loď, vole. To je? Prostě má ze zádu větrák, tyjo. Ale jsi strašně rozmazlený už, vole. Tohle je nice jachta, kurva. Budeme jezdit nějaký bažině. Což to je kvůli zážitku, ne? Aligátoři, potřebuješ pořádně, vole. To bude zase nějaká challenge. Testosteron, buď ty nebo žralok, vole. Krokodýl. No, aligátor, já nevím, jaký v tom rozdíl, vole. Já taky ne. Ale přesně tady tato je naše, ta 22. Okay. Jo? No jo, kámo. Jsou to tam nějaký oranžový buráky, vole, to se jí? Do uší, kámo, šponty. No jo, tak. Jdem na to. Levě najít. Pěštěrky. Okej, okay, já si slyším docela blbě, jestli máš špuntama fučík, ale nějak dobrý. Já tě slyším asi tak, jak na té střelnici. Jsi ready? Cože? Jseš ready? Jo, jo, jo. Taky nic se slyším, kámo. Ty vole, to... Že bude ale hodně rychle, bráku. Že
bacha na to. Držíš se. Kámo, tohle nevypadá moc bezpečně, vole. Tady pod drátama, ty vole. Šlo podle plánu, když v tu chvíli se stalo něco, co nikdo z nás nečekal. Boys, tak ze začátku si nás dělal prdel, že vypínal ten motor, jakože jsme stakli a že tady zůstane přes noc, ale teď ten motor fakt přestal jet. Kámo, to je vedro, ale strašný. Strašný vedro. Jo, pořád nám říká, že se to stává, ale ještě se, nevím, jestli se mu to ještě stalo, protože trošku zhrudnul. A doteď jsme neviděli krokodýla, tak snad ho neuvidíme ani teď. Možná uvidí zblízka, ne jenom jednoho. Budeš návnada, vole. To máš tak křiklavý oblečení, vole. Ty tam hodíme jako ten, vole, splávek. Vole, týpek tady volá policajty, že potřebuje rescue. Steven si tady pije prime. Špunty do uší, vole, že on ani neví, co se děje, chudák. Ty špunty už nepotřebuješ, my jsme staklí uprostřed Everglades, chápeš? Už nikam nepojedeme, potřebujeme policajty, aby nás přijeli zachránit nějakým vrtulníkem, ty vole. Ty pořád říkáš, že to epický, my tady možná zdechnem, ty vole, tohle bude až hrobeček, ty vole. Vůbec nevěděl, co se děje. Vůbec nevíš, co se děje, že, ty vole, no, ty jsi snílek, vole, po, řekni mi, jak je to tady všechno nice, a tak když jsme tady staklí, ty vole. Ale doplaveme zpátky, ne? Kámo, tady seš u aligátorů doma, chápeš to? Ale ty vypadáš tyba jak z akčního filmu, to zvládnem. Já budu ta... Ty budu... seš návnada, bráko, my těm hodíme a zdráháme opačným směrem, ty vole. Ale ty máš víc masa, po tobě ty aligátoři víc půjdou, víš co? Oni mě tady sice všichni body shamingujou, ty vole, ale jakoby... Jsou na tohle dobře zlíva. Teď se to jakoby to vyplatí, chápeš? Víš, koho tady potřebujem? Ne. Cože? To by umřeli, ale ty aligátory. Z přežrání, vole. Tak naštěstí to nějak nahodil, ale jedeme krokem, že tady asi klípnem na bedro. Tady budem, vole, dneska je pondělí, tady budem do pátku, vole. To je šílený. Tak do soboty. Už nás jedou zachránit, pojď. Dneska tady nekřípnem. Pokud jim nekřípnej tato loď. Keep your hands inside the boat. Step across. Don't step where the boots touch. You step wider. Yes, sir. Otherwise, get in trouble. Appreciate it, man. Ty Bogo, naštěstí nám dali vodu, co? Jo, vůbec jsme tady pojistili. Už nám to zase pičí, boys, že zpátky plánovaně do programu. Bojím, že mě tady něco ukousne nohu. Borci, byl to skvělý zážitek a všichni jsme si to extrémně užili. Teda až na jednu věc. Po tak dlouhým hledání jsme neviděli jedinýho aligátora. Chtěli jsme to už vzdát, ale... Failure is not an option. Neúspěch není možnost. Tam za náma vidím, že je nějaký exhibit, takže se tam bude podívat. Prej tam mají krokodýly, vole, zavřený v nějaké cage, takže to nám bude muset stačit, kámo. Kámo, já jsem ještě úplně plnej adrenalinu z toho. Je. My dva chábři čumujeme u vody a čumíme na aligátory. Já ho to ani neviděl, tak to bylo. Tak co dáme kamenůžky papír challenge? Kdo tam skočí? Kdo by ho zatázal opas? To není pravý, ne, vole. Cože? Volný lidi, on je skutečný.
Chceš mu tam prst? To je legit dinosaurus, mi neříkí, že tohle je opravdový zvíře, vole. Brácho, tady můžeš dokonce aj sítovat zlato. By ty vole celý český YouTube měl strašnou radost, že všichni vole chcou sítovat zlato, to je super content, Tady to jebno jenom nějaké zoo, vole, protože to nikoho nezajímá. To je zajímavý. Chlupatý kuřata, ty vole. Čeké? To je s náma. Chceš mě klobne? A bude to bolet? Ne. Úplně mi šel po chlebu. Tak vidíš, že všichni chtějí chleba. Jake chtěl chleba, chicken chce chleba, druhá chicken chce chleba. Pravda. Když už se bavíme o chicken, tak Abby měla nedávno operaci a v žádném případě jsme nemohli přijít dom s prázdnou. Ona by nás zabila. Takže jsme tady šli do menšího suvenýr shopu a něco jí koupili. Abby s náma bohužel nemohla jít, takže jí koupíme aspoň suvenýr. Proč držíte výzadko? Tak kdyby bude něco jiného. Uvidíte jenom na Hero Hero. Co ty kupuješ? Já chci koupit tamhle tu hnátu nějakou poříznutou. A prkej na to. To je prostě krokodýlí hnáta. Jste nějaká chili omáčka? Dáme další challenge. A teď si na to koupíš aj nějakou flaštičku, za jaké to budeš muset šatovat. Je to aspoň silný dejto. Extreme heat hot sauce. No hele, tak tady to dáme, ne? Kamenušku papír. Jsme se uvidí, jestli jsi spole, jestli jsi trénoval. A jestli jsi z toho posahoval. Máš 50% šanci na míru, vole. Tohle vezmem, vyber si, z čeho ty budeš pít. A proč? Že pro mě failure is not an option. Ne. Dobrý, já ti vyberu, vole, tuhle. No, okej, okay. Dobrý, tak mě dej. Jdem. Squishy? Crocodile? Subsea turtle. He's swimming in the ocean. Do you remember when we were in Hawaii? In Hawaii we adopted a shark. Mm-hmm. Now we have an elephant too. From where? Africa. Wow. Oh, a tooth, you killed a shark? Oh, thank you. Are you just... That's it? Yes. Peace. What? No. What? Yes. Maybe. Hot sauce? Heat hot sauce. Make Steven take a shot. I gotta win rock, paper, scissors. So you might have to take one? Yeah. Oh, you're gonna die. I thought that is normal. That's a board. Dáme nůžky, papí, teď. Dáme nůžky, papí, teď. Ty vole, to by bylo dramatické. Ty vole, nůžky, jakoliv to jako, tak stačí kapka, nebo? Oddělej to, oddělej to to. Ještě celý to naplň. No, dobrý, to stačí. Já se až už to nasilá. To mám pálit, vole. Já to nemůžu vidět, vole, znova, vole, tady to. Kámo, to si děláš prdel. Ty co je? Můžu se olízl prst, vole, já jsem se asi něčeho dotkl, vole. Borci, tohle byl naprosto neuvěřitelný den. Dejte odběr a těšte se na příští video, protože se jdeme proletět helikoptérou bez dveří. Let's go. Ty bylo tvoje přítelkyně se bála, že tady budeš s nějakýma holkama a ty se tady pereš jenom s ptákama.